Společnost AudioPro je na trhu více než 20 let a po tuto dobu zastupujeme více než 50 světových značek z produktů AV. Máme v portfoliu systémy pro konference až po systémy pro IZS. Tyto systémy se snažíme navrhovat od počátku a s maximálním důrazem na uživatelské pohodlí. Díky tomu dosahujeme unikátní spokojenosti zákazníků a přicházíme na trh s něčím novým. A nyní jsme hledali řešení pro naši zasedací místnost na platformě Microsoft Teams v unikátním poměru stran 21:9, který nám pomáhá zkvalitnit naše hovory a spolupráci v rámci firmy. Díky poměru stran 21:9 nám zasedací místnost umožní využívat 16:9 prostor uprostřed na prezentace. Máme tu zároveň prostor pro protistrany, chat a zároveň třeba i waiting room. Při výběru vhodného zařízení jsme krom kvality obrazu sázeli i na centrální správu, kterou nám společnost Epson poskytuje na úrovni projektorů. Nakonec jsme zvolili vhodný model Epson EB PQ2216V, který díky svému vysokému výkonu osvítí i naši velkou plochu od Screen Innovations. V kombinaci s projekční plochou Screen Innovations nám řešení nabízí vysoký kontrast a perfektní obraz. Díky svítivosti 16 000 ANSI lumenů a funkcí plátna Ambient Light Rejection nám umožní používat Microsoft Teams i pro osvětlené místnosti. Celý systém je navržen tak, aby vyhovoval všem potřebám pro danou zasedací místnost. Kombinujeme zde technologie od značky Biamp, Wirestorm a Avonic. Kombinace těchto produktů nám pomohla vytvořit unikátní místnost pro naše jedinečné videokonference. Se společností Epson máme výborné zkušenosti v několika oblastech. Projektory Epson máme nejenom v našich prostorách, ale s důvěrou je doporučujeme i našim klientům do jejich instalací. S novou zasedací místností a zvoleným řešením jsme velmi spokojení. Díky němu jsou naše videokonferenční schůzky komfortnější a kvalitnější.